Tak dobré, skoro poledne, já vás vítám na Barcampu, jsem hrozně moc potěšený počtem hlasů, který jste mi dali v tom hlasování. Popravdě jsem z toho pak byl trošku nervózní, protože jsem si říkal, jestli vůbec budu schopen splnit vaše očekávání. Tak doufám, že se mi to povede, že si z té přednášky něco odnesete. A můžeme to dělat tak, že pokud by vás něco strašně zaujalo už v průběhu, tak klidně na mě křičte, mě to neurazí, já budu rád. A pokud nám vyjde čas, doufám, že nám vyjde, tak potom si uděláme krátkou diskuzi, kdy se můžete zeptat na spoustu věcí, co vás zajímá. Pokud třeba budu odpověď, tak pokud budu znát odpověď, tak vám ji rád odpovím. Tak, můžeme se asi do toho pustit. A teď se mi to přeplo trošku víc, než jsem chtěl. Tak, jelikož jsem na Barcampu úplně prvně a řada z vás mě nezná, tak jsem si říkal, že se aspoň trošku představím. Jmenuji se teda Vašek Martinovský a když jsem tak přemýšlel, co o sobě říct, tak jsem si řekl, že vám řeknu, že mám rád web. Propuklo to u mě někdy v roce 98, kdy jsem si domů přinesl hlavně CDčko z nějakého časopisu Chip, kde byl asi jako příloha Internet Explorer nějaký verze 4, kterou jsem si nainstaloval. A zjistil jsem teda, že nemám jako internet doma, tak jsem se rozhodl, že si vytvořím první webovou stránku, abych tam jako v tom prožiči si mohl něco zobrazit. Což teda jako následovalo nějakými dalšími věcma, když jsem v roce 99 vítězil slavně udělal nějaký jako e-shop, kde jsme s kamarádem prodávali odpuzovače na hlodavce, ten už je teda někde v říši minulosti, jak ten odpuzovač, tak ten web. A tak nějak postupně jsem se dostal až k tomu, že jsem si pořídil nějaký vyřazený počítač v roce 2001 na instalování Linux. Samozřejmě jsem začal nějakou hroznou distribucí jako Slackware, která se projevuje tím, že v podstatě tam vůbec nic není a skoro všechno si člověk kompiluje. Takže jsem si s tím užil spoustu zábavy, i v tom nehezkém slova smyslu. A o dva roky později to vyústilo v tom, že jsem s kamarádem založil hostingovou firmu, která teda funguje dodnes. My jsme tak nějak jako chtěli mít hrozně nějaký počítač na rychlý lince, aby jsme tam mohli jako stahovat filmy a pak jsme teda vymysleli, že bude dobrý, když se nám to zaplatí, takže jsme začali ten prostor pronajímat. Teď už teda tam filmy úplně nemáme, ale jsou tam jenom weby zákazníků. Tak. Tak je teda velký jako prázdný místo, to jsem schválně jako nevyplnil, to znamená, že ne, že by se tam nic nedělo, ale nepovažuji to za důležitý a důležité datum je 2016, moje první přednáška na Barcampu, tak to je takový krátký jako bio o mě. Tak, já bych začal úplně od začátku. Předpokládám, že většina z vás chce rychlejší stránky. Já jsem to pojal hodně z toho pozice, kdy se starám o tu technickou stránku věci, to znamená o ty servery, související technologie. Nedělám úplně weby, ačkoliv díky té profesi samozřejmě musím jako vědět, jak se nějaké věci dělají, ale jak konkrétně zrychlit stránky, to už vám pak řekne někdo jiný. Já se budu bavit hodně o těch serverech, o těch technologiích. Dovolil bych si začít úplně od toho základu, to znamená od toho hardwareu. Mám tady takovou jako otázku, já jsem si říkal, že bych se měl na něco zeptat, že to tak jako rozproudí ten dav, tak jsem si jako připravil takový krátký hlasovací kvíz. Začal jsem od procesoru, protože je to takový jako srdce toho serveru. A dneska už to není tak jednoduchý, jak poznat, co je vlastně výkonnější. Jako gigaherci to už jako dneska moc roli nehraje a v těch značeních je úplně taky trošku maglajs, takže když třeba potom budete někdy vybírat, buď třeba pro sebe nebo z nějaký nabídky, je dobrý se v tom orientovat. Mám tady krátký hlasování. Vybral jsem si tady dva krásné procesory, docela se asi používají i. Který si myslíte, že je výkonnější? Na základě těch informací, co tady vidíte. Tak zkuste zvednout ruku, kdo si myslí, že ten první, ta E3. Dobře. A ten druhý, ta E5. Tak já bych řekl, že mírná převaha, ale velice mírná u té E5. Já vám to prozradím. Ten rozdíl je strašně markantní. Intel samozřejmě má jako spoustu řadu těch procesorů E3, 5, 7 a mají to čistovaný bohužel tak nešikovně, že ač na první pohled se zdá, hele, 1240, to bude nějaký chcípák, 2407, hele, to nám jako utrhne ten server jako z reku, tak opak je pravdou, jo.
ta 1240 je víc než dvakrát rychlejší. Proč to říkám? Protože ve chvíli, kdy vy třeba si budete vybírat nějaký server z nějaký nabídky poskytovatelů, v podstatě často se rozvíte jenom nějaký takovýhle číslo a když nevíte, kam se podívat, jde se blbě rozhodovat. Passmark dělá úplně krásný benchmark, podle kterého se jde podívat, jak jednotlivý procesory jsou výkonný. Mají na to nějakou vlastní technologii, vyleze z toho řádově nějaký počet bodů a vy ty procesory mezi sebou můžete krásně srovnat. Když si zadáte do Google prostě tady ten CPU benchmark, vyleze vám ten web, najdete si tam v podstatě naprostou většinu procesorů, která se dneska používá i která se používala. Můžete mezi sebou nádherně srovnat, což vám pomůže orientovat se v nabídce těch jednotlivých poskytovatelů, protože ono to občas vypadá lákavě, ale když se pak podíváte, zjistíte, že to je v podstatě server, který třeba má třetinový výkon oproti někomu, kdo to má za stejnou cenu. Jo? Takže na to bacha. Tak, druhá věc na tom procesoru RAMka, tady se u toho zastavím krátce, platí jednoduché pravidlo, čím víc, tím líp. Ještě teda jsem jenom chtěl říct, že já dneska budu hovořit převážně o takový ty kombinaci Linux, Apache, MySQL, PHP, protože to je věc, který rozumím úplně nejvíc a kterou zároveň asi nejvíc vás možná bude využívat, takže bude to laděný hodně tímhle tím způsobem. Proč ta RAMka? Můžete využít spoustu cache, bufferů a tak dále na tom serveru. Linux je kouzelný systém v tom, že po chvíli jakoby běhu toho serveru on vás zaplní všechno RAMku. Ať tam máte v podstatě sebe víc, tak on vám ji vždycky zaplní. Takže pro nějaký lidi to může znít jako děsivě, ale on to používá jako souborovou cache. Jo, to znamená, ve chvíli, kdy vytaháte nějaký data z disku, tak on si nějakým způsobem je uchovává v rámci, to znamená, on zrychluje potom už nějaký přístupy k souborům, který vy používáte a je to v podstatě transparentní pro vás. Proto je dobrý tam mít co nejvíc ramky. Můžete samozřejmě potom využít i na další věci, jako nějaká memcache, super, PHPková cache, tomu se ještě dostaneme a případně MySQL, tam taky, pokud máte velký databáze, v řádech třeba desítky gigabajtů, už prostě se bez dostatku RAMky neobejdete, protože jinak libovolný dotaz vám ten server prostě složí. Jo, v podstatě bez té RAMky to dneska moc nejde. Ona je dost levná, takže nemá smysl na tom šetřit. V podstatě největší omezení, na který často narazíte, je omezení té architektury. Takový ty nejlevnější, nebo neříkám nejlevnější, ale procesory s nejlepším poměrem cena výkon, to si trochu dovolím tvrdit dneska, to jsou ty E3 od Intelu, tak oni měli 32 GB RAM jako limit v podstatě na desce, teď mají jako poslední verzi 5, kde už je 64, takže to už docela jde, ale furt pro některé aplikace je to málo, takže tam se potom musí koukat potom do vyšších cenových úrovní. Tak, harddisky. Asi tak trochu tušíte, že SSDčko bude lepší, jako tušíte správně. Tady mám jako takovou veselou větu, pokud nemáte web pro maminky s dětmi. Ta hvězdička znamená to, že oni tam hrozně nahrávají rádi fotky. Jo. My máme takový jeden webík jako pro Mafru, kde mají jako portál, něco jako Mimibazar, ať tady nedělám úplně to promo, ale oni tam jsou schopni nahrát strašné množství fotek a všeho možného, takže tam ty SSDčka by prostě nešly. Jo. To by se nezaplatilo, tam pořád je to takový ten příklad, kdy zatím vyhrávají ty klasické disky. Jinak, když budete si pořizovat server nebo pronajímat, chtějte SSDčko, fakt to nemá jinak smysl a ten rozdíl je markantní. Já to zkusím pak ještě ukázat na nějakých číslech, ale co je podstatný, ty SSDčka mají jednu výraznou vlastnost, markantně zvyšují počet operací za vteřinu. Zatímco takový ty klasický disky dávají okolo 100 operací za vteřinu, to je zápis nebo čtení, ty SSDčka, když vemu levnější, to levnější teda znamená, že už teda uvažujeme v takový tý řadě pro servery, jo? To znamená, to není to, co si koupíte do notebooku a co vám v serveru odejde za 2 měsíce, ale opravdu trošku už jako takový ty enterprise disky, který opravdu se do těch serverů hodí, tak ty už víceméně konstantně dávají nějakých 17 000 operací pro zápis, jo? Takže to je 170x víc než průměrný jako hard disk. Ohromný rozdíl. A úplně ty špičkový SSDčka, který už se potom spolu normálně do nějakých slotů PCI-kovejch,
ty to mají ještě o nějaký řád víc, jo, ale to už jsou prostě věci, které stojí třeba desítky, možná stovky tisíc takovýhle řešení, takže to už je zase jenom pro aplikace, který to hodně využívají. Ale takový ty víceméně slušný SSDčka, normálně do SATA konektoru, vyjdou pod 10 tisíc za půl tera, jo, a už to docela jako jde i použít, takže ta cena není zas tak hrozná, když to vezmete kolem a kolem. Druhá věc, nějaká přenosová rychlost, ta je taky vyšší, už teda to není řádově vyšší, ale nějaký ten progres tam je, ale popravdě už to není tak podstatný pro většinu aplikací. Jo, pro většinu věcí potřebujete hlavně ten počet operací, přístupovou dobu a to, jestli to dává 100 mega nebo 500 mega, jako to už je vlastně jedno, tady spíš už budete narážet na nějaké jiné limity, třeba jako internetovou linku a tak dále, jo, takže to už jako dávám trošku do pozadí. U těch disků na C třeba dát bacha, pokud si je někdy budete sami třeba kupovat, budete si stavět server, je tam taková hodně jako skrytá hodnota, jsou to terabytes written a v podstatě to říká, kolikrát ten disk můžete přepsat, než odejde. Když si koupíte disk do notebooku, který prostě stojí 1500, tak tuhle hodnotu má strašně malou, když to dáte do serveru, prostě to odvaříte za chvilku. Proto je dobrý koukat na tuhle hodnotu a řídit se podle toho. Jo. Dá se vybrat i z toho jako segmentu levnějších disků, který mají nějakou rozumnou jako hodnotu. Samsung Pro dělá docela dobrý disky, který nejsou zase tak drahý, ale hodně jako s rezervou, ale vyloženě potom do těch serverů. Samsung má krásnou Enterprise řadu, Intel má Enterprise řadu do data center, takže to jsou jako velmi solidní disky, které jako, určitě bych doporučil. Jo, ty už mají tyhle ty hodnoty dost jako solidní, většinou to jde dohledat v nějakých specifikacích, nebo jsou na to testy, kdy jsou takový ty blázni, co pustí furt přepis dokola a čekají, než to odejde, jo, někdy už to takhle běží pár let a furt to neodvařili, tak. Tak, já jsem to chtěl trošku tady vyložit grafama. Požádal jsem našeho klienta Unstudio, protože jsem jim moc nechtěl dělat ty weby, aby nám připravili nějaké vzorové stránky a na tom jsme změřili nějaké věci, jak se chovají jednotlivé parametry. Úplně to první, co jsme tady měřili, bylo to SSDčko. Když si pak třeba otevřete ten web, tak uvidíte, je to takovej testovací shopík, který by měl nějakým způsobem reprezentovat to, co se normálně nasazuje. Jo, takže je to prostě, vybrali jsme to jako reprezentativní vzorek. Tak, tady jsme porovnávali vliv SSDčka versus harddisky. Měřili jsme to na PHP 7 a pomocí Apache benchmarku, což bych si dovolil tvrdit, že je docela už jako prověřená věc. Co jsme zjistili? Tady ta doba na čtení se nám poměrně razantně zkrátila, dokonce o 60%. Jo. Ono, tyhle ty čísla pro vás můžou být jiný, pro nás můžou být jiný. Vždycky to samozřejmě strašně záleží na tom, co ten web dělá, kam potřebuje šahat a tak dále. Ale tohle berme jakože orientační měření, jo, neberte to prosím dogmaticky, až mi tady někdo bude psát maila za týden, že on to má jenom o 10%, tak nám to vyšlo takhle. Tak, teď se pomalinku dostanem od toho železa spíš k tomu softwaru. Já tady začnu u cacheování, což už je teda věc, která se týká spíš jako tvorby těch stránek. Většina z vás, pokud děláte web, už to asi zná, ale pro jistotu jsem to chtěl zmínit. To cacheování, který tady můžeme použít, nastavitelný buď pomocí hlaviček přímo serveru, ono to jde i trošku jinak, ale to už moc není dobrý. Každopádně v Apache máme na to krásný modul, který můžete říct, jaký typ souboru si má buď klient nebo prohlížeč nebo nějaká proxy na podcestě uchovat ve svý mezipaměti. Typicky obrázky, styly, nějaký javascripty, není důvod, proč to posílat po každý. Jo? Takže z tohohle důvodu nastav tam expiraci klidně na rok, ono je to v podstatě jedno. Ve chvíli, kdy chcete ten obrázek změnit, řeší se to většinou třeba buď přejmenováním, nebo že za ten název hodíte nějaký parametr a načte se to prostě znova. Jo? Takže tý cache bych se vůbec nebál, prostě proč to posílat dvakrát, jo? Ale to asi předpokládám, všichni víte.
Druhá věc, kterou jde využít přímo na straně toho webserveru, je komprimace textového obsahu. Ono to nemá smysl dělat moc pro nic jiného, nějaký obrázky už jsou vesměs komprimovaný. Takže na ten textový obsah je to ale super. Jo? To znamená nějaký zase weby, CSSka, JavaScripty. Je ten to krásný modul deflate, který mu v podstatě jenom řeknete, který typ souborů chcete komprimovat. On to udělá. Pro vás je tohle transparentní, vy o tom vůbec nevíte, neřešíte to na straně kódu, je to v podstatě jedna řádka, kterou dáte někde do konfigurace a ten server to zařídí. Ten komprimovaný obsah posílá samozřejmě jenom v tu chvíli, když ten klient to umí zobrazit, což ale jako dneska je naprostá většina nějakých prohlížečů. Takže není to nějakým způsobem nebezpečný. Jde tím ušetřit docela dost přenosové kapacity, což dalo by si říct, že dneska už se to nemusí řešit, ale třeba na těch mobilech furt si myslím, že ten prostor pro nějaké ušetření každýho bajtu je. Tak, teď možná něco, co už bych si dovolil tvrdit, že není tak známý, je krásný modul od Google, který vyrobil prostě takový zásuvný modul do web serveru, je to pro Apache i pro Nginx. A funguje to jako výstupní filtr. To je na tomto zásadně kouzelný, protože on vám umožňuje optimalizovat nebo vylepšovat nebo zmenšovat, jak chcete to nazvat, webové stránky, aniž byste museli šáhnout do vašeho zdrojového kódu a něco tam měnit, něco někde udržovat, opravovat. Zase je to věc, co se někde zapne na straně toho serveru a pro vás jako tvůrce webu to funguje naprosto transparentně. Má to pár desítek filtrů, který každý dělá samozřejmě něco jiného, vy si je můžete individuálně zapínat, vypínat. Nebudu tady mluvit úplně o všech, jo. Je tady krásná, je teda nějaká neoficiální knihovna nějakých příkladů, kde je to vyloženě ukázáno na kódu, já jsem si vybral jenom jeden, abyste aspoň tušili, co to trochu umí. A jde se tam podívat na všechny ty filtry, které tam prostě jsou, jo. Můj příklad je velmi jednoduchý. Tady máme vzorovou stránku, kde není nic jiného než nějaký externí JavaScript, který tam prostě jste si nalinkovali a za normálních okolností ten prohlížeč prostě si ho načte. To znamená, načte si stránku a teď druhý request, načte si ten váš samostatný soubor. Ten page speed, pokud si ho teda nastavíte tímhle způsobem, z toho udělá tohle. To znamená, on na straně toho serveru přepíše ten váš kód a vloží prostě do něj ten JavaScript. To znamená, ten prohlížeč to dostane všechno v jednom requestu. Tohle to umí dělat ze spousty věcmi. Umí to dělat s CSS-kama, umí to dělat s obrázkama. On prostě umí inlinem vložit obrázky do toho vašeho kódu. Umí s těma obrázkama dělat spoustu divů. Prostě dá tam nějaký strašně mini náhled v nízké kvalitě a pak JavaScriptem naloaduje ty obrázky třeba v plné velikosti ve chvíli, kdy už ta stránka je třeba načtená, to znamená uživatel aspoň něco vidí a ve chvíli, kdy se mu to dotáhne, tak to vidí v krásném rozlišení. To je velmi malý výsek toho, co to umí. Můžeme to samozřejmě minifikovat věci, odstraňovat mezery, odstraňovat zbytečný tagy, spoustu kravin, když to takhle řeknu, ale dělá to prostě naprosto transparentně a nehledě na ten web. Jo, takže vy vůbec nic neděláte v kódu, jenom jednou někde nastavíte, co chcete, aby to dělalo a on to prostě udělá. Jo. V tom je si myslím to hlavní kouzlo. Tak, teď se pomalinku dostaneme k PHPku, který od nějaký verze, myslím 5.2, jo. 5.2 umožňuje zavést modul, takovou jako cache, a od verze 5.5 je to dokonce už součástí standardní distribuce, to znamená, tam už by vůbec neměl být problém se zapnutím na libovolným hostingu, který tu 5.5 má. Co to dělá? V první řadě je to teda, nechci říct jako nástupce, ale v podstatě jo, protože oni se na to už tak postupně trochu vykašlali, nástupce APCčka nebo Xcache, který už tady byly o dost dřív. A tady ta přímo od Zendu dělá dvě zásadní věci. Jednak ten váš kód nějakým způsobem předkompiluje do bytecodu, takže kdo nemá rád Javu, tak si asi na to vzpomene tady, že on dělá v podstatě to samý. A ta druhá polovina toho prvního bodu je, že to uloží do sdílené paměti. To není nic jiného než nějaká ramka, kterou vy si pro to vyhradíte. Řeknete si, jo, OK, chci mít třeba 128 mega ve své paměti, dám to tady tomu našemu modulu a
on ať si s tím poradí, jak chce. Jo, to znamená, on si pak udržuje tady ty svoje skriptíky v tom bytecodu, v téhleté paměti, čímž umožňuje rychlejší vykonání toho kódu ve chvíli, kdy to chce někdo znova. Jo. Má to vlastní management toho, vlastně co použít, kdy to vyhodit a tak dále, kontroluje si to nějaký časový značky na tom souboru, takže vy, když to změníte, on to z té cache zase dá pryč, je to samozřejmě krásně konfigurovatelný, to znamená, jsou tam nějaký blacklisty, když řeknete, jo, tohle tam vůbec nechci dávat, protože buď to třeba zlobí s tou cache, je to jako strašně vzácný, jo, ale občas se stane, že nějaký skriptík si s tím úplně nerozumí a vyhazuje to pak takový jako divoký chyby do logu, ale je to fakt jeden případ ze sta, jo, takže naprostý většině to funguje dobře, ale někdy se může stát chyba, takže buď se to vypne pak globálně, nebo jenom pro ten konkrétní skriptík, který prostě zlobí. Krom toho, že to teda urychluje ten proces díky té předkompilaci a tomu, že to dá do ramky, takže se vůbec nešáhá na disk, to dělá i nějaký základní optimalizace, není to nic jako zásadního, ale aspoň pár operací to tam trošku zrychlí, protože jak to má předkompilovaný, tak ty instrukce si tam moc trošku nějak poladí, no, ale moc bych jako na to nesázel. Tak, tady jsme zkusili změřit vliv cache, kterou tady má, jsem představil na ten náš malý typický webík. Už to teda není tak jako velký rozdíl proti tomu SSDčku, ale rozdíl tam furt je. Měli jsme to trošku na jiný konfiguraci, ale samozřejmě tady ty dvě čísla mají jediný rozdíl, to v tom, že bylo zapnutý nebo vypnutý tady to cacheování. Jo? Takže je tady krásně vidět, že to, že jsme zapli cache, zrychlilo ten web o 34%. Zase strašně se to liší oproti, může se to lišit oproti vašemu webu nebo oproti jinému webu, který zkusíte, ale tohle vyšlo nám. Jo? Takže je to určitě poznat, ať se to z toho grafu zdá, jo, tak to je jenom o kousek, ale ono, když sečtete potom všechny ty věci, o kterých se tady dneska bavíme, tak si myslím, že jste schopný to stáhnout na nějakou krásnou hodnotu. Jo, pardon. Já se omlouvám, já jsem to dělal dneska ráno, jo. Děkuju za poznámku, je to samozřejmě otočený, jo. Tak. Doufám, že to je jediná chyba, takže tak budu rád za upozornění. Tak, PHP 7. Já jsem se rozhodl, že o tom nebudu nic moc extra jako říkat a ukážu to tady jako v jednom grafu, ten už mám doufám dobře. Jo, ten už mám doufám dobře. Já když jsem prvně viděl nějaký benchmarky, které jako říkali PHP 7 zrychlí váš web o, teď si dostaňte nějaký číslo procent, tak jsem říkal, to je blbost. To je zase nějaký jako marketingový kec, který v reálu prostě nebude poznat. Bude to jenom za nějakých podmínek a jenom někde, někdy. A pak jsem jako postupně začal vidět různý benchmarky, který prostě dali tam Drupal, dali tam WordPress. A ono mi to fakt vycházelo. Ono to opravdu, já bych to skoro nazval jako zázračným způsobem, zrychlí vykonávání toho kódu. Což teda potvrzuje i ten náš malý typický web, pokud ho tak budu stále nazývat, kdy jsme dosáhli zase strašně brutálního zrychlení. Jo. Tam nějaký dotaz vzadu? Můžeš to ještě porovnat s 5.4 PHPčkem? Můžu, ale čekejte. Se podívám, jestli to sedí. Jo, tady je... tady máme tu 5.4, pardon, já tam nemám 5.4. Takhle, v tom PHPku si nemyslím, že je zásadní rozdíl mezi 5.4 a 5.6. Jo, oni teda pokaždý slibovali, že to trochu zrychlí, ale ty rozdíly nemyslím si, že jsou jako zásadní. Jo, ten zásadní zlom opravdu přišel mezi tou 5.6 a 5.7. Tam je to opravdu poznat. Jo, takže jestli jako pořád hledáte nějaký důvod na upgrade, já myslím, že tohle je ten jako zásadní důvod. Jo. Problém samozřejmě je, že on se do toho nikdo moc nehrne, protože občas to někde něco rozbije, ale zase z mých zkušeností už nám to běží na větším než malé množství webů a
zatím jako dobrý, jo, až na jeden případ, kdy tam se používaly takové ty funkce na připojení k databázi někde z roku 2000 s takovou tou starou, s takovým starým modulem, jenom MySQL, tak to tam jako už není, ale jinak musím říct, že většinou to jako funguje na první dobrou, jo, takže minimálně si to můžete zkusit na nějakým vývojovém prostředí. Většina modulů, které se v PHP používají, už tam taky jsou. Jo, jsou to opravdu nějaké jako hodně exotické věci, které ještě pro tu sedmičku nedodělali. Takže vím akorát o nějakých asi dvou. Jeden nějaký tweak modul, který umožňuje zase nějaký zrychlení kódu, a jeden nějaký jako profiler, ale jinak všechno, co normálně se potřebuje, tam prostě je. Takže tohle je, řekl bych, poměrně jednoduchá cesta, jak něco zrychlit. U těch našich českých poskytovatelů je to s PHP 7 ještě složitější, protože ty se do toho taky moc nehrnou, ale někde na webu je taková pěkná tabulka, já se omlouvám, ten odkaz jsem úplně vám zapomněl dát, ale když zadáte PHP 7 webhosting, ono vám to vyleze někde na první stránce, pár poskytovatelů už to umí, jo. My to teda taky umíme, když si tady udělám to promo. Tak. MySQL, jedna z nejpoužívanějších databází pro tady ty účely, řekněme, webíků a tak dále. Co s ní? Ono je to občas trošku magie, protože ve chvíli, kdy tam máte něco jiného než nějaký jako WordPress o 5 návštěvách denně a s nulovým obsahem, tak je potřeba to vyladit. Jo? Je to fakt občas jako hodně složitý, protože ono tam MySQL má jako zhruba tak, já už ani nevím kolik, ale má tam takových konfiguračních parametrů, se kterými jde hýbat různý buffery, cache a tak dále a tak dále. A i na to mám na to jako zhruba takhle tlustou knížku, která říká jenom to, jak jako vyladit ten databázový server. Jo? Takže je to fakt těžký, ale pro řekněme nějaké jako zjednodušení a běžné účely, chytří lidé z internetu napsali skriptíky, který vezmou dvě věci. Vezmou nějaké provozní statistiky toho serveru, to znamená, MySQL si uchovává za celou dobu svého běhu, toho konkrétního běhu, v restartu se to vynuluje, nějaké provozní věci, to znamená, jak nějaký počet dotazů, kolik třeba z nich bylo delších než N, kolik z nich si musel udělat dočasnou tabulku na disku místo v rámce nějaký využití těch různých cache, jestli jsou normálně plný, nebo naopak tam jako plejtváme nějakýma zdrojema a tak dále. To znamená, oni si vezmou tady ty statistiky, porovnají to s tou konfigurací, kterou vy teď máte na tom serveru nastavenou, a řeknou vám, hele Franto, tady ta cache, ono je to většinou plný, tak si ji zvedni. Jo? Je to fakt takhle jednoduchý. Většinou to, co vám to poradí, je jako dobrý. Jo? Výjimečně to radí blbosti, ale dovolím si tvrdit, že pro nějaké základní vyladění toho serveru tyhle ty skriptíky stačí. Já jsem tady uvedl tři. Mám hodně dobré zkušenosti s tím prvním, prostě na takovou první dobrou to stačí. Když je člověk líný a nechce to nějak analyzovat ručně, tak krásně to funguje. Nějaká nová verze PHP Adminu taky v sobě má už nějaké doporučení. To znamená, pokud nevěříte nějakým jako tady skriptům od někud staženým, ale PHP Adminu třeba jo, tak můžete využít i ten. Což teda, ještě když se k tomu vrátím, cache znamená, že máte hodně ramky, kterou na to můžete použít. Jo, pokud máte VPS, kde je jako půl giga ramky, bude to jako blbě, ale i tak se to dá trošku vyladit nějak šikovně, aby to nějakým způsobem běhalo, jo, ale ta ramka je na to dost zásadní, protože ve chvíli, kdy máte opravdu velký databáze, často, i když to máte na SSDčku, je to prostě pomalý. Jo, některé ty dotazy trvají díl, než by bylo vhodno, záhodno, takže to, že to vlastně při prvním dotazu na to šoupnete do nějaký cache v ramce, to je jako naprosto kouzelný a strašně moc rychlý vlastně libovolný vykonávání dalších dotazů, které budou nějakým způsobem vracet podobné výsledky. Tak, to je asi jedna z posledních věcí, o kterých jsem tady chtěl mluvit.
To je HTTP 2, což je, já si to dovolím tvrdit, jako zbrusu nový protokol, ačkoliv není tak úplně zbrusu nový. Vychází, jak to nazvat, z modulu nebo z iniciativy Speedy od Google, a teď už to dotáhli teda do fáze nějaký konkrétní implementace, která už je finální a obsahují docela dost softwaru, k tomu se dostaneme v dalších slajdech. Proč to vlastně vzniklo? Není to úplně proto, že by chtěli hrozně moc inovovat něco, co dobře funguje, ale chtěli inovovat něco, co úplně nedobře funguje. Typicky webová stránka má v sobě strašně moc nějakých externích zdrojů, ať už to jsou obrázky, CSS, styly, nějaký jako další věci, co tam vkládáte, Google Analytics, nějaký kódy měřící a tak dále a tak dále. Takže vy se v klidu dostanete nějakých desítky, možná stovky souborů, který se prostě musí donačíst do té stránky. A to je problém, protože musí se to hákovat různýma věcma, že si to dáte na X domén, ono ten prohlížeč pak to dává třeba paralelně, OK, jako funguje to. Řeší se to nějakým keep alive spojením, kdy vyloženě, dřív to bylo tak, že na každý soubor se muselo otevřít nový spojení, což byl jako ohromný jako overhead, kdy to nedávalo smysl, tak jako většina serverů už ten keep alive umí, kdy se to dává prostě v rámci jednoho spojení, jo, ty soubory. Ale pořád to jako není úplně ono, protože to jede víceméně jedno po druhém, ten paralelismus je tam jako hodně omezený. Tedy to, proč vlastně vzniklo HTTP 2, je mimo jiné to, jak rychle dostat všechny ty soubory do toho klientova prohlížeče. Jak to dělá? Dělá to tak, že on vlastně vezme ty soubory, multiplexuje je a pošle je v podstatě v jednom krásném streamu, který si ten prohlížeč potom zpracuje. Co je na tom krásný? Je to zpětně kompatibilní? Ne, nemůžu říct zpětně kompatibilní, ale ty servery umí zároveň jedničku i dvojku. To znamená, na základě toho, co ten klient chce, co podporuje, tak si prostě vezme, nebo tak použije ten protokol, který umí. To znamená, není to nic jako, že IP verze 6, že jo, teď jako, když to budete mít jenom na ní, tak je to jako složitější a tak dále a tak dále. Ale tady to je na tom prostě krásný, že můžete zapnout oba současně, je to jedna řádka v konfiguračním souboru a bude to fungovat tak, jak se očekává. Nemění se taky formálně nějaká struktura těch odpovědí. Jo, furt tam máte kódy HTTP 200 OK, 404, že jo, nenašli jsme a tak dále. To znamená, z toho pohledu vás jako správce nemusíte moc ani poznat, že ten web běží pod tou dvojkou. Jo, zase pro vás je to naprosto transparentní, pouze jenom využijete ty výhody. Udělali tam menší změnu, ten protokol je binární, to znamená, HTTP jednička, že jo, textový protokol, každý do toho mohl koukat, víceméně z toho hned pochopil, o co jde. Tady se rozhodli, že to budou mít komplet binární, díky tomu funguje i nějaká komprese hlaviček, kdy se aspoň něco trošku ušetří na přenosu. Multiplexování, to je to, o čem jsem mluvil, prostě zabalí spoustu souborů do jednoho, pošle to tomu prohlížeči, zrychlí to celý ten proces. A úplně poslední, to je jako dost krásný, ale ještě jsem to teda neviděl, funkční server push, což je v podstatě možnost, že vy když máte klienta, který chce vaši stránku, tak normálně to funguje tak, že on si stáhne ten váš web, teď zjistí, co tam je za nějaký externí soubory a pak si je vyžádá. No a ten server push umí dělat to, že vy mu s tou stránkou rovnou pošlete všechny věci, co potřebuje. To znamená, eliminujete takovýto čekání, kdy on si musí donatáhnout všechny ty věci, které potřebuje pro nějaký úspěšný zobrazení toho webu. Ale to jako ještě asi chvilku potrvá, než to bude nějakým způsobem trošku rozšířenější, než vůbec se dozvíme moc, jak to funguje a tak dále. Jo, ale v tom standardu to je, což je, jako, řekl bych, dost pěkná věc. Co se týče té technologie, ona... Původně to bylo zamýšleno tak, že to přenos bude muset být nějakým způsobem šifrovaný, prostě nějaký TLS-ko a tak dále. Ono se to pár lidem nelíbilo, nakonec to z té specifikace vypadlo, takže z té specifikace to není, nicméně výrobci prohlížečů se rozhodli, že to tam stejně jako nechají, tedy z toho plyne jedna zásadní věc, že aby vám fungovalo HTTP 2,
krom jiného, tak musíte mít web na HTTPS, musíte mít prostě funkční certifikát a to je v podstatě ten jako zásadní požadavek, který může být pro někoho třeba problém, ale dneska ten stav je takovej, že víceméně ten trend je takový, že to HTTP stejně bude nutností, že Google už to víceméně vyžaduje a dřív nebo později stejně ty weby na to budou muset přejít. Takže tohle je asi takový ten krok, který stejně dřív nebo později budete muset udělat. Tak, já jsem moc nevěděl, jestli se dostanu tady pak na internet, tak jsem si jako udělal jako screenshot tady takového testovacího webu. Tohle ten obrázek se ve skutečnosti skládá z nějakých 200 malých dílků, které se postupně načítají. Nalevo jedničkový protokol, tady ta celá zábava se načte za 5,35 vteřin, ať se do toho nezamotám. Na té dvojce se to načte za 3,20 vteřiny. Jo, to znamená, tady je patrný poměrně výrazný zrychlení, který se projeví ve chvíli, kdy vy potřebujete donačíst nějaký velký počet externích souborů. Tak, já jsem to tady zkoušel změřit na tom našem webu, tam ty výsledky teda nejsou zas až tak oslňující, ale nějaký zrychlení tam pořád je. Jo, vyložně jsem to jenom vyfotil z prohlížeče, protože jsem úplně nenašel nějaký jako rozumný analytický nástroj, kterým bychom to byli schopni otestovat. Oni to ještě úplně asi moc nemají zapracovaný, tu dvojku. Tady je mimochodem i vidět, že aspoň trošku tam funguje ten paralelismus, jo, na té jedna jedničce, což je zase takový ty různý od Google a různý subdomény a tak dále, takže přece jenom paralelně to tam trošku je. Tady u té dvojky vidíme, je to krásně jeden stream a stejně tak se to načte rychlejiš, jo, i přesto, že tam ten paralelismus na první pohled není vidět. Tady to jsou prostě ty spojení. Já doufám, že to aspoň trošku vidět, ale ty čísla jsou prostě takovýhle. Jo, zrychlí to, nelze od toho očekávat zázraky. Ono je to i dáno i z toho důvodu, že jak je tady povinný HTTPS, tak ono to trošku zpomalí ten web. Jo, to, že se musí udělat takový ten handshake, vyměnit ty certifikáty a tak dále, trošku to zpomalí, takže paradoxně nejdřív dojde ke zpomalení, nebo kdybyste neměli HTTP 2 a zapli jenom HTTPS, tak ten web budete mít pomalejší. Ale tím, že to zapnete souběžně, tak se dostanete na nějaké lepší hodnoty. Jo? A tady jsem si připravil takovou krásnou tabulku, kterou jsem vyfotil z webu caniuse.com, kde když si zadáte nějakou libovolnou technologii, tak vám to krásně vypíše, který prohlížeče to umí a který ne. Vidíme teda, že v takovém tom černém rámečku jsou takový ty aktuálně stabilní nebo používané verze a až na nějaké věci jako Opera Mini a Android browser, což jsou že taky mobilní věci, úplně všichni to podporujou. Jo? Takže to je už super, dovolím si tvrdit, že to je super, protože na straně prohlížečů už dneska není problém s tím, že by to neuměli. A když náhodou to neumí, tak si vystačí s tou jedničkou. Jak jsou na tom servery? Tam už je to jako trošku horší. Oni to teda umí dva hlavní, jo? Ale umí to v tak nových verzích, že v podstatě nikde nejsou. Ve chvíli, kdy máte nějaký Linux, balíčkovací systém a tak dále, tak tam máte často tak starou verzi, že to vůbec neumí a pravděpodobně, kdo ví, jestli to vůbec někdo bude umět, což je případ takových těch CentOSů a Red Hatů a podobných věcí, které vlastně to jedou jako na stabilní verze. Myslím, že i v Debianu to moc jako není, ale já mám vyzkoušen, že ve Fedoře to je, jo, tady ten Apache, který to umí, případně nějaká ruční kompilace, ale to už to. Jak jsou na tom český webostéři, tam mám takový smajlík, dost bídně, v podstatě to skoro nikdo neumí, takže hledání vhodného webostingu je asi trošku zábava, jo, každopádně věřím, že pokud budete mít toto zájem, tak někdo vám to bude schopen nabídnout v nějaký rozumný hladině. Z mé strany je to všechno. Já koukám, že jsem podle Honzy využil čas v podstatě na jedničku. Asi bych to viděl na velmi jako krátký dotaz, pokud někdo má. Děkuji za pozornost.